Děkuji. Prosím za slovo. Já jmenuji Václav Láska, jsem senátor za Prahu 5 a 13. Já na úvodu chci říct, že samozřejmě ve chvíli, kdy k tomuhle tématu vystoupí jakýkoliv politik, tak to podezření, že si děláme politickou kampaně, je logické. Je mi nepříjemné, ale je logické, takže asi na úvod bych řekl něco jiného, přestože já jsem tady senátor volený ze Stranou zelených, pan starosta za ODS, pane starosto, pokud budete bránit té výstavbě, potáhneme za jeden pro vás. Já vám nabízím jakoukoliv pomoc budete potřebovat, nabízím vám právní zastoupení, které vám poskytnu zdarma, stejně jako ho nabízím všem, kdož budou proti tomuto projektu brojit. Jenom bychom si měli ujasnit, že to není, jestli ten náš odpor je stejný. Vy jste několikrát zdůraznil, že to je projekt proti, nebo ten váš odpor je proti rozsahu výstavby. A kde je pro vás ten akceptovatelný rozsah? Protože já si myslím, že by tam nemělo být nic, co maximálně, co převyšuje stávající čas. Aby jsme byli zajedno a pak budeme na stejné straně a potáhneme za stejný pro vás bez ohledu na jakoukoliv politickou příslušnost. K tomu posudku samému. Laicky řečeno. Do toho prostoru se vpe něco, co se tam nedá vejít. To tam prostě to sám nevejde. A životní prostředí, to jsou taky lidský životy, to není jenom zeleň a broučci. To je psychika lidí, pohoda lidí, kteří tam žijou a ta tím posudkem tam vůbec nesměřuje. To je prostě tlačení něčeho, co se tam nevejde. Já jsem ty připomínky, které jsem pozbíral od obyvatel, dal písemně a podal jsem je písemně, takže nebudu vás držovat tím, že projdu úplně všechny, ale aspoň ty nejvýraznější. Tím posudkem je úplně minimalisticky řešeno to, jak ta stavba a ta hotová výstavba zasáhne do psychiky lidí. A přitom psychika je u bydlení to nejdůležitější. Protože kde chcete mít pohodu, to je doma. V práci máte stres, všude máte stres, ale doma chcete mít pohodu. A tu touhletou výstavbou těm lidem, co tam žijou, vezmete. Úplně. A o tom ten posudek nemluví. Víte to posudek, začíte tím prostředí. Prosím, berte v potaz to, že odpor místní proti té výstavbě je dlouhodobý a konstantní. To prostě je a nemůžete jít proti vůli lidem, kteří tam žijí. Zaujalo mě tam ještě to posouzení na negativní dopad. Ono i z toho posudku vyplývá, že co se týče životního prostředí, tak se zhorší úplně všechno. Akorát se to bagatelizuje, že se to zhorší málo. Ale my bychom měli dělat věci, které zlepší životní prostředí. Ne akceptovat to, že se to tam zhorší, že se to zhorší jenom málo. Jeden příklad za všechny, který mě tam zaujal, na který jsem byl upozorněn, je benzopyren. Fakt hnusná a ošklivá látka, která podle měření, které jsou stávající, v té dané lokalitě za posledních 10 let překročuje zákonný limit o 43%. Ve chvíli, kdy něco překročuje zákonný limit, tak přece bychom měli dělat všechno pro to, aby se to vrátilo pod ten zákonný limit. A ten posudek řekne, ono se to navýší, ono se to ještě zhorší, ale jenom o málo, tak je to dobrý. Přece ve chvíli, kdy jsou tam překročení limity, tak tam nemůžete povolit a schválit nic, co ty limity dál bude zhoršovat. To je teda moje laická logika. Salámová metoda. Potom bych tomu posudku ještě vyčetl to, a to se týká jak hluku, jak prašnosti, jak posouzení kapacity dopravy, že ten posudek hodnotí jenom tu jednu stavbu, ale v současné době se tady staví plno dalších věcí. A každá se hodnotí individuálně. A ono, když každou zhodnotíte individuálně, tak si řeknete, všechny se vyjdou do těch limitů, to je třeba to metro. Ale pak, až tu výstavbu za 3 roky sečtete, tak zjistíte, že se to tam nevejde. Nevejde se tam nic, nevejde se tam doprava, nevejde se tam nic. V současné době servis, který tu mají místní, je minimální. Pediatři neberou, školky nemají místa a vy tam přivedete další obyvatele. Prostě znova opakuju velmi laicky. Tlačíte někam něco, co se tam prostě už nevejde. A jestli to tam natlačíte násilím, tak těm lidem, kteří tam žijou, zničíte život. Takže já znovu zopakuju, že v tuto chvíli zapomínám na jakoukoliv politiku a jsem připraven pomoci každému, kdo proti tomu projektu bude věcně, právně, rázně brojit. Děkuju.
Děkuji, já taky odpovím jenom velmi rychle. Já to, co od vás potřebuji, je všechny nápady a všechny podněty, všechny argumenty, které k tomu máte, které já zpracuju, protože budou následovat další řízení, správní řízení, které mají tu sílu tu stavbu celá zastavit. Vy, když mi dáte všechny ty podklady, já je zpracuju, už jsem sehnal i advokáta, který se specializuje na stavební právo, kterého zaplatím z těch expertovní, který jako senátor mám, a jenom potom potřebuji účastníka řízení, který si tyhle ty připomínky a tuhle tu argumentaci přivlastní, protože já účastník řízení nebudu, a v těch správných řízení, které mají sílu tu stavbu celá zastavit, je kvalifikovaně a odborně uplatníme. To je to, co v té věci můžu udělat, a tu pomoc, kterou vás potřebuji. Každý nápad, který mi řeknete, který mi shromáždíme, právní, který se soustředí na stavební právo, tomu dá ten správný právní jazyk, a společně tímhletím způsobem věřím tomu, byť prostřednictvím správního soudu, že jsme schopni tu stavbu zcela zastavit. Děkujeme.